Jenom hodí puk do hry. Klepiš vyhrál. Němec vyhazuje. A puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa. A zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Když jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat nahoru. Přeji za bezmeznou víru, ale je pravda, dívejte na tu bílou radost, na to štěstí hráčů českého národního týmu. Československo vyhrálo světový šampionát 6krát v letech 47, mužstvo Ludka Bukače v roce 85. Česko pak přidalo další 6 titulů, ten 6. právě dnes. A tucet máme pěkně pohromadě. No a pro trenéry je to silný moment a Vladimír Růžička se s národním mužstvem drahokam se zlatým leskem. Jako první Tomáš Rolinek, muž, který dal na tomhle turnaji 4 góly při vlastním oslabení. A za ním už jedou Jaromír Jágr, Petr Koukal a další. Jaromír Jágr už má druhý titul mistra a končí se zlatem na krku. Karel Rachunek vítězný gól věnoval své dceři. Má ohromnou podporu rodiny a může teď malé Kateřince ukázat zlatou medaili. Nebo jednou ji ukáže. Tohle jsem vyhrál, když se narodila. A další hráči. Martin Růžička, 13. útočník. Lukáš Kašpar, mistr backendových blafáků. Jan Marek, střelec 2 vítězných branek, který hodně váhal, jestli vůbec je v té fazóně. A v té sezóně, která začala nášlapem na nákupní tašku a zlomenou nohou. No a Češi už se chytají za ramena, tak jak to známe ze slavných scén z naší hokejové historie. Petr Čáslava, úžasný bojovník. Zlato se houpe hrdě na hrudích hokejových reprezentantů z České republiky. Michal Barinka, Jakub Štěpánek. Do finále nenastoupili, ale do týmu bez pochyby patří. A teď Vladimír Růžička, který končí u národního mužstva. A vrátil tuhle partu dokladných čísel. V téhle sezóně bilance 21 vítězství, 11 porážek. 5 zápasů vyhrálo mužstvo na nájezdu. Prohrálo jedinkrát v Ruskem v Moskvě. No a ta podkova štěstí, ten půlkruh, který tam teď hráči, trenéři, maséři, manažer týmu František Černík, Martin Loukota udělali, už čeká na chvíli, která musí přijít. Tomáš Rolinek zvedne nad hlavu trofej pro mistry světa. Pohár, který vytvořil španělský umělec André Ricard. Pracoval na něm 8 měsíců. Český národní tým a jeho parta k němu šli 8 týdnů pod přípravami. A 2 týdny a 3 víkendy Češi jsou mistry světa. A jako vždycky, tak jako před 9 lety, kdy Robert Reichel jako první kapitán zvedl tuhle trofej, tým se sjel ke svému kapitánovi a všichni se symbolicky dotknou. Tak poháre, pojeď pěkně domů, v roce 2001 se ti v Česku líbilo a bude se ti líbit zase. Dlouho byl tenhle tým pohromadě, skládal se úplně jinak než předchozí výběry. Vladimír Růžička mohl při 25 omluvenkách škrtat všechny možné sestavy. Ale nakonec vybral tým bojovníků, kteří
zlatým písmem zanesli 74. mistrovství světa v ledním hokeji do kroniky českého sportu. V Kolíně nad Rýnem česká hymna. This tournament. Thank you also to the volunteers and once again to all the team, the players, the officials and the volunteers. Thank you. On behalf of the International Ice Hockey Federation, I declare the 2010 IIHF World Championship closed. See you next year in Slovakia, Bratislava and Košice. Thank you.